je to fajn. Ale to pozadí, já jsem teď pracovala na tom pozadí s tím, že určitě to ještě není detailní a budu doufat, že těma detailama to celý jako se srovná, vynikne, rozložejí se ty jednotlivé stíny, protože zatím mi připadá, že to není úplně tak, jak jsem chtěla. Jako celek se mi to líbí, jen zkrátka chybějí detaily, aby to bylo tak celkově celý sjednocený, protože teď jsou detailní akorát ty dvě ženy a ten zbytek tam vůbec jakoby nepasuje, takže to bude na hodně, hodně detailů. No, asi to dneska budu muset nechat, protože je to mokrý a teď úplně detaily tam udělat nemůžu, ale ještě nejsem moc unavená, takže asi ještě budu něco dělat. A asi jediný, co mi zbývá, je ta zakázka tuškou. Takže asi jdu na to. Vykašlu, protože je stejně už pozdě a hlavně se mi do toho nechce. To, že je pozdě, není takový problém. Zítra už na to musím pracovat, takže to nevadí, že jsem si to tady připravila, protože stejně na tom zítra musím pracovat. Nevím, no dnešek nebyl moc fajn, protože nemám moc radost z toho obrazu, který dělám, protože ty předchozí, co jsem teď dělala, tak fakt šly od ruky, věděla jsem, co mám udělat. A vlastně často už hned první vrstva vypadala fakt dobře a tady se to už jako začíná táhnout. A začíná to být takový, že je to už druhá vrstva a pořád to nevypadá úplně dobře. Takže se toho trochu bojím, ale asi si udělám nějakou Pinterest board a projdu si časopisy, co tady mám s obrazama, protože jsem trochu ztracená v té přírodě. Tím, že na tenhle velký formát to vlastně dělám poprvé a ten obraz předtím, co byl velký formát, tak tam ta příroda byla vlastně jenom stromy, který měly být rozmazený, takže tam jsem se s tím nějak jakoby nemusela párat. Ale tady jak prostě toho je hrozně moc a ta příroda nemá být úplně rozmazaná, minimálně ne ta vepředu, který už taky hodně, tak s tím mám trochu problém, no, a nějak, já mám prostě hrozně problém s hloubkou, stává se mi to u několika obrazů a hlavně to s tou přírodou, protože se tam prostě toho děje hodně a nemůžete se prostě podívat na obrázek, já nevím, třeba domu a vidět přesný stíny a tak, u té přírody je to prostě všude různý, že můžete mít jeden klas prostě trávy jinak a už tam bude jinak jako stín. Takže jsem z toho taková nešťastná. Snažím si říkat, že prostě je normální, že to nebude hned na druhý vrstvě výborný. A uvidím, no. Jinak dneska je to už druhý den, co nekouřím. A zatím docela dobrý. Čekala jsem to teda mnohem horší. Mám třeba jenom chuť takovou tu psychickou, že fyzicky to nevnímám vůbec, že bych měla nějaký jako podrážděnost nebo tak něco. Takže zatím super. Thank you.
Jo, a taky jsem ztratila penál, kde mám pero za asi 3500. Takže jsem z toho vyloženě nadšená a já jako jediná možnost, že jsem ho nechala, je škola. Což věřím tomu, že by si to nikdo jen tak nevzal a prostě to tam nechal učitelům, takže v pátek doufám, že... Teda v pondělí doufám, že to tam bude, protože nebudu dost smutná, no. Tam jediný je to pero, který je limitovaný EDC a docela by mě to štvalo. Já už jsem několikrát přemýšlela, že se budu nechávat doma, protože ho stejně většinou nepoužívám. A dokonce jsem si myslela, že jsem si ho i nechala doma, ale evidentně asi myslím, že ne, těžko říct, ale i tak štve mě to, protože jsem samotný penál měla hodně ráda, takže uvidíme, no. Ještě jednu věc mám v tom penálu, to je Apple tuška, která stojí taky 3000 korun. To je zrovna věc, která by někoho mohla lákat, proč to vzít. Zatím to vypadá katastroficky a absolutně nic se nezměnilo, takže job. No, takže půlka je hotová. Budu tam muset hodně snavit. Nevypadá to hrozně, vypadá to asi stejně špatně jako to předtím. S tím ale, že tady mám jasně daný jakoby detaily, protože to kreslím podle fotky. A proto bude mnohem jakoby lehčí potom buildovat jakoby ty detaily, což u tam toho tím, že to bylo čistě z mý hlavy, tak pořád s tím mám trochu problém prostě. Nevypadá to hrozně, takže je to teď, to je vyložené jakový smíchaný, protože opět je to jakoby první vrstva, takže pak až začnu vlastně tvořit ty detaily, tak to začne úplně jinak vypadat. A myslím si, že to bude v pohodě. První vrstva pozadí je všude hotová. Já vím, že to vypadá strašně chaoticky, ale já to v tom vidím a to je hlavní, protože to prostě je první vrstva a teď to bude jen o těch detailech. Nechala jsem tady i vodu, která vůbec nevypadá teď jako voda, ale nebojte, bude vypadat. Asi se mi to líbí víc, protože se tam toho víc děje. Takhle to nevypadá líp než tamto, ale věřte mi, mám jasnou představu. Takže si určitě myslím, že to bude lepší. Jak už je poznat, tohle video bude hodně kecací a chtěla bych toho teda využít. A chtěla bych s váma tady, nebo spíš neprobrat, ale spíš zmínit jednu věc, kterou určitě už jsem někdy zmiňovala, ale ještě jsem jí moc neprobírala. Takže jak někteří z vás ví, já píšu knihu, mám ráda psaní mimo malování, a mám rozepsanou knihu, která už má 100 stránek ve Wordu, takže to má tak 200 stránek normální knihy. A dlouhou dobu to byla pro mě fakt jako velká věc. Já jsem teď už třeba 2 roky na to absolutně nesáhla, což mi je dost líto. Ale chtěla bych vám ukázat takovou jednu věc, která si myslím, že pořád patří do toho umění. A to je můj fantasy svět, který jsem si vytvořila pro tuhle knihu. Takže dneska to nebudu probírat úplně detailně, protože nevím, jestli vás to bude bavit a pokud teda by bavilo, tak mi to prosím napište do komentářů, protože já budu fakt ráda, když tohle video budu moc natočit, ale nechci ho točit, když by nikoho nezajímalo, protože přece jenom hlavně maluju a kreslím a tohle je
jako jsou tam taky kresby, protože to vám tady můžu ukázat, že jsem, je to hodně starý, proto to už ani nevypadá tak dobře, jako bych to třeba nakreslila teď. A to je jeden z důvodů, proč bych to takhle chtěla i otevřít, protože bych byla ráda, kdybych se tomu mohla začít zase věnovat. A u toho to právě vám i natáčet, když by vás to zajímalo. Takže já vám ukážu fakt jenom kousek. Mám vlastně, kreslila jsem si k tomu různý bytosti, které jsem si vytvořila, takže... A ten můj svět vlastně vypadá tak, že mimo ten samotný svět, který mám popsaný, já vám můžu ukázat i mapy, které jsem si vytvořila. Mám tady, odhrává se to vlastně na jiný planetě a ta planeta má různý kraje, které mají vlastně historie, proč to jsou zrovna tyhle kraje. Jednotlivý kraj vlastně má vlastní obyvatelstvo, tady kouzelníci, upíři, vlkolaci, elfy a tak dále. A právě tady třeba, jak jsem vám ukazovala ty bytosti, tak třeba retelové vlastně mám popsaný tady, jak vlastně vypadají, čím se živějí, co vlastně dělají a celkově jakoby jejich, jakoby, v čem se odlišují třeba od normálních lidí nebo kouzelníků. A potom právě tady mám udělaný ilustrační fotky všech postav, kterých je opravdu hodně. A tohle byla ještě doba, kdy nebylo AIčko, takže jsem se nemohla vytvořit jakoby obličeje lidí, kteří vlastně neexistují, což je jeden důvod, z kterého bych se k tomuhle chtěla vrátit a všechny ty obličeje si nakreslit, protože tohle je vyloženě taková jako ilustrační fotka, třeba některý lidi dokonce budete i znát, třeba Samuel Riley. Takže, a to prostě není pěkný, jakože chápete, takže to je důvod, proč se k tomu chci vrátit, protože bych byla ráda, kdybych minimálně ty nejhlavnější postavy mohla prostě si nakreslit a navrhnout. A myslím si, že by to mohlo být zajímavý. Vlastně mám tam i jednotlivý kouzla, tohle ani není všechno, protože většinou mám na počítači. A vlastně jsou tady třeba patroni, jsou tam hodně důležitý rody chytrých, což je vlastně to hlavní, o čem ta kniha je. Kniha se jmenuje Síla krve a hodně tam hraje vlastně roli to, jaká rodina ten člověk je, nebo ten kouzelník. A mám tady třeba dokonce i rozvrh hodin ve škole, protože jsou tam dvě hlavní školy, které tam hrajou taky velkou roli. Tady právě mám napsaný, že jednotlivý místa, který jsem zmiňovala v knize. Tady mám udělaný i jednotlivý vlastně rodokmeny, abych se v tom úplně nestrácela, protože tím, že jsem jakoby i umělec, tak mě právě hrozně bavilo dělání těchhle těch jakoby kravinek tohodle světa. A proto těch postav je tak příšerně moc, což je i důvod, proč ta kniha, nevím, jestli vůbec někdy vyjde, protože to je spíš taková kniha pro mě, jelikož by byla extrémně složitá. A tady právě znova jsou jednotlivé bytosti, všechno popsané, rysy a tak dále. No a tady teda jsou ty rodokmeny, mám prostě takhle udělaný, abych se v tom vyznala, protože některé rody jsou strašně velký, mají hrozně moc jakoby dětí a tak. Asi nejzajímavější věc je tohleto. Já vám to vytáhnu a trochu ukážu. Nakreslila jsem si jakoby celý plán školy, protože mimo to jsem dřív milovala architekturu a bavilo mě přesně dělat tyhle ty plány jednotlivých pater. A potom tady myslím, že to je druhá možná poschodí a právě jsem si to takhle plánovala i z toho důvodu, abych se v tom netratila, protože tím, jak já jsem to psala třeba s extrémníma mezerama prostě několik měsíců, tak člověk prostě něco zapomene a pak se nevyzná vlastně v určitých věcech, takže tím, že mě tohle strašně moc i bavilo, tak jsem si prostě dělala takový jako pomůcky. Mám tady udělaný prostě jednotlivý třídy, pokoje, obrovský schody a tady jsou vlastně jednotlivý třídy, jako jak se jmenujou. Tady je třeba sál velký a tak, takže... A myslím si, že by bylo pěkný právě i tady z toho třeba některý pokoje navrhnout a nakreslit, jak vypadají.
Tady třeba máte právě velkou jídelnu a tady jsou tohle jsou všechno třídy, takže tohle je první patro a tam to bylo druhý. No takže tak, nechci to úplně probírat tady, ještě ty skleníky, ty miluju, tam se odehrála taky jedna pěkná scéna. Tady je jedna z map, já jich mám teda víc, ale nevím, jestli je mám daný tady v počítači. No jak vidíte, je toho fakt hodně. Jo a ty mapy tady nemám, ale já vím, že mám někde i vytisknutý, takže je třeba najdu, když tak vám to dám. Vlastně tady mám popsaný, co ta Klásania je. Mám prostě udělaný i v jaký soustavě se nachází, před jakou dobou vznikla, jaký planety jsou v té soustavě, kdo tam žije, kolik vlastně, jaký to má poloměr, kraje. No, prostě všechno. A jsem trochu blázen, takže... Ale miluju to. Tady máte i vrstvy společnosti. Tady jsou jednotlivé postavy. Je jich fakt hodně, proto to není úplně kniha, která by byla jednoduchá na přečtení. Mně to nedělá problém, protože já to logicky píšu a pamatuju si ty postavy, ale jakoby normálního člověka právě to bude strašně složitý pamatovat si všechny ty názvy, protože to prostě je strašně složitý, takže... A tady je vlastně ta kniha, má 121 stránek, je toho fakt hodně. Zkrátka je toho hrozně moc a kdybych to tady měla vysvětlovat, tak to bude fakt na dlouho a proto se vás právě chci zeptat, jestli by vás to zajímalo a jestli byste třeba stáli o video, kdybychom si právě zároveň mohli i něco začít kreslit, takže by to nebylo jenom jako plásání, o čem to je, ale byly by tam prostě i třeba to, jak začínám kreslit ty jednotlivý postavy nebo cokoliv z toho, takže mi dejte když tak vědět do komentářů a já budu ráda, když to budu moc natočit. A nebo si to prostě natočím. To je taky možnost, ale ne, určitě mi dejte vědět, jestli by vás to zajímalo, já aspoň abych očekávala, jestli na to bude dobrý ohlas nebo ne.